zavřít, ale... Udělal jsem to zamíkal, víš, že jsem tam někoho... Víš, že mám? No, ale ve dveřích jsou tam něčí. Tak, je to na, odsáklý na tabletu, jo? No, a musím to si dělat. Tak já jsem ho chtěl. Kdyby mě z toho zahánělo, jsem se čas. No, mám, no. Víš, že na náši druhá příjem. Love.